Tě, Péro, zdravíte Nero, a já vás vítám schválně dalšího ze Minecraftu a dámy a pánové, jestli schválně poznáte, o co půjde v dnešním videu skrze tento portál, jestli to někoho z vás například napadá, můžete napsat do komentářů. Každopádně, pro ty z vás, kteří neví, o co v dnešní video půjde, bude tady vlastně o to, že se dostaneme skrze tento portál do velikonočního světa. Jelikož jsou vlastně dneska Velikonoce a ono už sice jedno video vyšlo, ale přece jenom by mi přišla škoda alespoň nějaké to velikonoční video nenatočit, tak mi schválně do komentářů určitě napište, jak už u vás probíhají Velikonoce, protože to by mě celkem i zajímalo a tedy asi tak. No a abych vám řekl nějak, jak probíhají moje Velikonoce, tak to je tady asi tak, že natáčím tohleto video, je 10 hodin ráno, Raider za mnou spí a já doufám jenom, že ho neprobudím. No a prostě potřebuju tohle video ještě pro vás dneska vydat, abych pro vás udělal takový menší velikonoční dárek Kenzie Joss. Každopádně, my se možná asi už do toho portálu vydáme, jelikož v tomto biomu celkem zima, no a pokud byste chtěli, dejme tomu nějaké další podobné speciální video, tak mi tady můžete určitě zanechat alespoň těch 2000 lajků, no a jdeme se vydat do tohoto velikonočního světa. Tady vlastně můžete vidět krásné znázornění velikonočního zajíčka s vajíčkem a kdyby byl čokoládový, tak bych ho opět třeba nejraději zblajzl. Je to vajíčko, ale jestli vůbec bude čokoládový, to těžko říct. Každopádně, no, to mě třeba zajímalo, máte raději čokoládový vajíčka nebo zajíčky? Bo králičky, zajíčky, no to je jedno, každopádně to je úplně jedno, ale můžete mi zapsat do komentářů. Každopádně, my asi jdeme rovnou na to a takže tak. A dámy a pánové, jsme asi konečně tady, aspoň to tak tady vypadá. Počkej, to je ten velikonoční svět? Vypadá to, že asi jo, a já si ještě musím slyšet soundy, jelikož nějak přeřvává a koukám, že tady máme hnedka čokoládového zajíčka. Počkej, takže ho máme asi polapit nějak, odhaduji, počkej, on tady dává čokoládový vejce. Jo, ok, tak tyhle čokoládové vejce asi nejsou moc friendly. Počkej, takže to znamená, že asi musíme polapit velikonočního zajíčka. A koukám, že na to máme asi určitě časový rozstyl. Počkej, takže to je docela zajímavý velikonoční svět, že jsme se zrovna dostali sem, protože on třeba vás nevěděl, kam se dostaneme, no, ale ok, jdeme ho tady polapit, on tady pořád dává ty svoje vajíčka, akorát my se jich nesmíme dotknout, protože když se jich dotkneme, tak to prostě exploduje a jsme boom, no, jau, já jsem to říkal, to je tady dokonce dvě vedle sebe, akorát já bych chtěl, aby mi dával třeba čokoládové vajíčka, ej, už budeš můj, sakra, slowness, vůbec. Už budeš můj, ne, musím ho polapit a jsem zvědavý, na kolik kol zrovna tady tohleto bude. Kolik kol budeme v tomto světě mít, abychom zvítězili, no ale koukám, že za chvilku asi prohrajeme. Zajíčku, kde pak seš? Počkej, on mi zmizel, tady končí sranda, zajíčku. Počkej na mě, já ho musím chytit, rychle, klikej, jo, tak asi jsme to nedali, no jasně, zajíček mi utekl. Máme tady druhý pokus a tady jsem se naspeedovaný, jak na to se koukám, ale mě už teďka neuteče, já už mám teďka v kloubech, já už jsem se teďka rozcvičil, jsem takovou rozcvičku, sakra, jsem pomalej. A teďka už bys mohl teoreticky být. No jasný, jak jinak. Tohle bylo celkem hodně, ale fakt hodně easy. No a dnes se schválně mrknu na další kolo a uvidíme, jasně, Spring Hunt. Tak, a jdem tě polapit, králíku, kde pak seš? Tady. Ty jsi tak strašně moc rychlej na mě, já bych nejraději na tebe šel pomalu, ale ty prostě ta... What? What the fuck? Je tady zajíček. No každopádně já zkusím polapit a uvidíme, jestli si nebudu moc po tomto světě nějak porozkoukat, protože by třeba zajímalo, co tady všude je, jestli třeba nemůžeme nějak prolézt, ale nejdříve musíme vůbec na něho narazit, na to králíka. Zajíčku, králíčku, ušáčku, dvou hopsálku. Fuck. Počkej, on teďka zmizel z mapy, mi přijde. On teďka prostě zmizel z toho světa.
No, co mi možná jenom zdá, co mi se jenom zdá, ale musíme ho najít, co krám, máme na to už jenom, a tam je. Tak jo, teď ho polapíme, Teda doufám, že tak stojí a ne, jo, no jasně, teď, no, jsi v pasti, no jasný. Ne, on, jak by mohl proklouznout? Co si děláte srandu? Nevím, jak to sakra udělal. To je nějaký hacker, ten za, jo jasný, jsme ten nahoře, super. Ale tohle asi nezvládáme. Tohle asi nestíháme, no, trošku polapit. Nevadí, no. A few moments later. Takže kde pak přesně seš? Kde pak konkrétně seš, ušáčku? Ty budeš někde tady u mě určitě poblíž, že tady budeš někde házet vajíčka. A to aby tady byla do koledníci a nezali si zrovna tohleto vejce, protože když by si koledníci vzali tohleto vejce, tak by asi nebyli moc nadšení, si myslím. Myslím, že by asi nebyly zrovna úplně dvakrát moc nadšení. Ty tak ten tady dávají nači mini, nebo já ti teďka nadběhnu. Do pytle, já jsem blbej. Já jsem exot. No, jsem exot. Tak a seš můj. Ne, seš můj, už skoro seš můj. Počkej, neříkej mi, že seš sakra tak rychlej. Že mi bude být utích. Jo, jasně, teď seš můj. No, skoro. Skoro. To prostě jen tak nejde ten... Ten ušáček je úplně třeba nejvíc zaspeedovaný a já nevím, jak ho teďka pol... No jasný. Tvé OP vejce. Další OP vejce. No jasně, jsi mi proběhl ještě před čumákem. Či co? Kde tady seš? Seš můj skoro. Hele, tam je díra, tam se půjdu potom podívat, ale musíme nejdřív polapit. Ale jo. Já to vidím asi tak, že až se tady v tomto světě vyblbnu, tak už se do něho nikdy neznovu nevrátím, protože mě začíná vytáčet tento svět. Je to jako, že úplně totálně na prd. Ano. Ale já ho prostě polapím, což znamená, že si to schválně znovu zkusím. Já na tebe půjdu hnedka, já ti prostě nedám ani pár, no jasně, jsem skočil do toho, do bomby, já ti nedám ani pár sekund na to, aby se nadběhnul a nepřešla pro ty vajíčka, musíme si dávat bacha, jak dlouho tak sakra trvá ten slow motion, jo, takhle ti nadběhneme, jasně, takhle, jo, on tam vysadil, počkej, to něco je, konkrétně, you have found a sticky note, my jsme asi našli, no já nevím, jestli jsme našli, ale vypadá to jako nějaký secret, jo. Tohle bylo třeba úplně nejvíc easy. Jsme to zvládli, ale já se potřebuji podívat po té mapě. Super, tak jo. Máme chyceného králíka, neboli zajíčka, neboli ušáčka. No a teďka máme vajíčko, které nás portne na main tohoto světa. No každopádně, my se tady asi prolezeme, protože mě zajímá, jak to tady třeba vypadá. Mě zajímá, jestli třeba něco nenajdeme, nějaký secretos nebo něco. A pak se vrhneme prostě zpátky. Takže počkat, tady můžeme, nemůžeme, tady to ani tam se nedá ani dostat, skoro. Tady máte nějaký baráček, tak jakože načrtlý, ale tady je, to je králíček nebo myš, to vypadá jako myš, ale je to králík asi. A tam se dostat nemůžu, asi ne, to je taková studna prostě, ale zkusíme tady dolů, jestli tam třeba něco nenarazíme, jestli něco nebude skrytýho, nějaký secretos, píkrytos, však to znáte, nic tam nebylo, není tady třeba ještě něco někde v okruhu. Jelikož, kdyby tady něco třeba ještě bylo, tak počkej, co tady? Tady jasně, tady to píše, že jsme našli sticky note egg, no jasně, to je krásný, ale já právě nevím, jestli ten sticky note egg se nám započítal, anebo prostě, a to nenačetlo. VTP, co to je sakra za svět. No, každopádně tento, počkej, tady se, hálame se, congrats, you have found gimpack, to je sice krásný, že jsme našli gimpack. Ne. Jo, budu jsem daleko. Haha, you. Co? Nevím, jak jsem mohl prohrát. Každopádně, dámy a pánové, tohle by možná i asi z tohohle videa bylo úplně všechno, z tohoto světa. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, budu moc rád, pokud necháte like, přeji vám šťastné veselé Velikonoce, užijte si tento den, napište mi do komentářů, co jste, nebo spíš jak jste tento den prožili, pokud ještě máte odběr, tak si ho hoře přilažte, moje sociální sítě máte dole v popisku tohoto videa, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čaute.